Než začnu, ještě bych chtěl moc poděkovat za vás, Pánu Bohu, za vaše modlitby. Víte, ono je to zvláštní prožívat tu neděli v podstatě tady nahoře, kdy slyším akorát tak možná basy, takový mohutný zpěv společných písní, mládežnických písní, přípravy a člověk nemůže být, protože je karanténa, zase možná různě korona se vrací. Je to zvláštní a člověk si potom uvědomí, jak ten zvyk je dobrý, být v Božím obecenství, zpívat, mít podíl na těch společných modlitbách, mít podíl na tom vyučování. Ono dá se pustit na internetu, je to super, když člověk nemůže, ale přeci jenom nikdo nám nepodá tu ruku, když jsme doma. Nemůžeme mít přes internet večeři Páně, jakým způsobem, že? A jak to chybí člověku, jak si člověk uvědomuje, tak chci chválit Pána za vás, za vaše modlitby, za to, že můžeme být i, věřím, i s Ludvíkem už v pořádku. Tak děkuju Pánu za vás, za vaš zájem, za vaše modlitby, za vaši lásku. A věřím, že roste naše láska uči Pánu a naše láska vzájemná. Máme před sebou text Božího slova, který bude... Víte, ono je zvláštní, dnes Pán Bůh tak to vedl, kdy se soustředíme netolika na člověka, na nás, ale na Pána. A i dnešní text bude takovým směřováním, hlavně chceme s důrazem pohledem na Pána našeho, ale pak taky jedna věc bude ohledně i nás. Je důležité, protože zkoumáme sami, jestli kolik procentuálně Božího slova je o Bohu, a kolik je o nás lidech. Kolik ve svých myšlenkách se zaměstnáváme nad tím, kdo je Bůh, co mluví, jakým způsobem jedná, jaký je jeho charakter a kolik procent z toho se zaměstnáváme pouze těmi našimi věcmi, co musíme, co máme, co nemáme. Já bych nás dnes chtěl soustředit právě tímto způsobem a hlavně na Boha, ale potom uvidíme, že to i vychází i na nás. Otevřeme text listu Židům ve 12. kapitole. List Hebrejům, 12. kapitola. A já bych spolu s vámi chtěl hledět do toho textu od 25. verše do 29. verše, tedy do konce této 12. kapitoly. A prosím, abychom k zůcty k tomuto čtenému Božímu slovu, pakliže nám to na zdravotní stav dovolí, abychom postali. Tedy list Hebrejům Židům, 12. kapitola. Od 25. verše čteme ve jménu Páně toto slovo. Hleďte, ať neodmítnete toho, kdo mluví. Neboť jestliže neunikli oni, když odmítli toho, který k ním promlouval na zemi, tím spíše neunikneme my, odvrátíme-li se od toho, kdo mluví z nebes. Jeho hlas tehdy zatřásl zemi a nyní zaslíbil zítřka, já ještě jednou zatřesu nejenom zemí, ale i nebem. Ono ještě jednou ukazuje na proměnu těch věcí, jimž lze otřást, nebo jsou učiněné, aby zůstaly ty věci, jim jsou neotřesitelné. Projevujme proto děčnost, že přijímáme neotřesitelné království. S ní přinášíme Bohu jemu příjemnou službu s úctivostí a bázní. Neboť náš Bůh je oheň stravující. Ano, Hospodine Bože náš, děkujeme za to, že můžeme otevírat i dnes tvé slovo při této společné bohoslužbě, kde tě chceme uctívat, vyvyšovat, chválit, zaměstnávat se svojí myslí, obracet se na tebe, poznávat tebe. Hlavně, ale věřím, že skrze to tvé poznání poznáváme i my sami sebe. Kde máme být, kde jsme, kde nejsme. Hospodine, vyprošujeme tvé svaté požehnání, aby si nám požehnal. Pane, myslíme na ty, kteří nemůžou být s námi, aby si milostivě shlédl, uzdravoval, léčil, pozbuzoval. Možná i dnes někdo se fyzicky necítí, možná někdo i duchovně strádá. A tak ty jsi ten, který cítí, ty jsi ten, který léčí, ty jsi ten, který naplňuje, ty jsi ten, který dává odpovědi na otázky, ty jsi ten, který mluví. A tak děkujeme ti za to, že jsme mohli číst tento text.
Děkujeme ti za to, že tě můžeme oslavit, vyvyšovat, ať už skrze čtení, skrze naslouchání. Tvé jméno ať je oslaveno a vyvýšeno v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Můžete se posadit. Autor listu Židům, pro nás neznámý, někteří říkají, že apoštol Pavel, skrze texty Starého zákona poukazuje a ukazuje vlastně na samotného Hospodina Boha v kontextu novozákonních věcí. Ukazuje skrze text Starého zákona to naplnění na samotném Pánu Ježíši Kristu. A tak my dnes budeme společně skrze tento krátký úsek Božího slova, když ono to možná vypadá, že je to vytržený z kontextu, pro lepší pochopení můžeme doma si přečíst tu 12. kapitolu, minimálně od toho 14. verše. Tak já bych spolu s vámi chtěl skrze takové 4 body se zahledět v těch 3 bodech, hlavně na samotného Hospodina Boha a potom skrze ten jeden na člověka. Skrze ty 3 věci bych chtěl ukázat skrze náš text, kým Bůh je, jaký Bůh je. A možná pro nás to nebude něco nového, protože text to jasně říká. Ta druhá věc bude, co Bůh také zamýšlí, protože Bůh také má nějakou svoji vůli a on má nějaké své záměry, které na základě dnešního oddílu budeme vidět. Také další věc budeme vidět, jak Bůh mluví, že on skutečně mluví. Není to možná pro nás nic nového, ale potřebujeme si to připomenout. A ta poslední věc je, ten 4. bod, který bude potom už i o nás lidech, jak my máme k Bohu odpovídat. Bůh nejenom, že promlouvá, ale my máme taky odpovědět. A tak věřím, tento text nám dává tyto otázky a odpovídá nám na tyto otázky. A chceme tedy o Bohu více dnes přemýšlet. Ta první věc je, kterou možná začínám od konce. Kým Bůh je? A to vychází právě z toho posledního verše, 29. verše. Je to, věřím, že stěžejní verš celého možná toho oddílu, možná té 12. kapitole. Bůh, víte, není jenom láska. Bůh není jenom stělesněním lásky. Víte ono, když nad tím přemýšlíme, mnohokrát se opakuje a neustále se opakuje a zdůrazňuje až možná přes příliš, i když to je skutečnost a nelze to popřít, protože Bůh láska je. Je to jeho podstata. Ale častokrát se neustále dokola opakuje a hlavně zdůrazňuje, že je Bůh láska. Ale jak jsme to četli v tom 29. verši? Neboť náš Bůh je oheň stravující. Bůh je oheň stravující. O této skutečnosti, můžeme říct o této vlastnosti, o podstatě Boží, že Bůh je oheň stravující, se dnes už tak málo mluví s kazatelem. Já se možná zeptám, kdy jsme to naposledy slyšeli. Slyšeli jsme to někdy, že Bůh je oheň stravující? Málo kdy, že? Přiznejme si to. Já málo o tom kážu. Bůh je Bohem, který je oheň stravující. A přitom my to jasně čteme Božím slovem, minimálně aspoň dnešní oddíl. Víte, ale ten, kdo psal list Židům, nevycházel z něčeho nového. Ono, kdybyste si otevřeli 5. knihu Mojžíšovu, Deuteronomium 4.24, tak tam čteme, vždyť Hospodin tvůj Bůh je stravující oheň, žárlivý Bůh, pozor, žárlivý ne v tom smyslu hříšném, ale v té čistotě, svatosti, protože víme, že Bůh je svatý, dokonalý. Všechny ty superlativy v tom pozitivním slova smyslu, on je dokonalý, čistý, bezhříšný, naprosto svatý, svatý, svatý. A přesto je Bohem stravující, oheň stravující. Ono, izraelský národ na to, na té poušti moc dobře věděl, na vlastní kůži, dokonce na vlastní oči viděl, co to znamená, když Bůh se jim představil, já jsem ten oheň stravující. Kolikrát od Hospodina vyšlehl oheň a strávil, doslova sežehl spolek lidí, jednotlivce. Vzpomínáme si? Stačilo přinést jenom cizí oheň na oltář. Stačilo se jenom protiřečit jednomu služebníku. A vyšlehl oheň. Nebo ho polkla země, celý kmen. Bůh je oheň stravující.
A boží lid moc dobře věděl, jaký Bůh je. Vždyť ono nakonec, jestli si vzpomínáme, jakým způsobem Bůh doprovázel svůj lid na poušti. Ve dne, oblakovém sloupu, a v noci? Ohnivém sloupu zase. Bůh je oheň stravující. Víte, ono, oheň mnohdy ve starém zákoně je takovým obrazem, vyjádřením, popisem takového bolestivého, hrozivého božího soudu. Oheň. Ale zároveň, věřím, oheň je i tím elementem, jak ho známe my dnes, když mluvíme o ohni, asi nikdo, a děti minimálně věřím, že znáte, co znamená, když je oheň, jestli máte krb nebo zápalky, nebo zapálíte něco, zapalovač možná x dalších věcí, oheň, jiskra. Tak oheň, jak známe my dnes, víme, že je elementem, když tak řekneme, před kterým nic neobstojí. Sami to moc dobře víme. Zkoušeli jste někdy nad zapálenou svíčkou podržet ruku tak 2, 3, 4, 5 minut? Co by se stalo? Spálenina, že? Nic neobstojí. A nebo takový oheň, když dáme, to asi možná znají potom spíš lidi, kteří ví, když se jde do nějaké fabriky, kde se taví nějaké olovo, hliník, něco, když se to dá do kotle, zažehne se tam oheň a pak se oddělí ta špína od té čistoty a zůstane, že? Nebo zlato v tavící peci rozplyne se, a nebo když dáte kus železa, jak se rozhaví a pak se zakalí, když se dá do vody. Nic před ohněm v podstatě neobstojí. A my víme dokonce z Jeremiáše, kdy Bůh pozbuzoval svého služebníka. Protože jste mluvili takto, hle, já svá slova učiním ve tvých ústech ohněm a tento lid dřívím a strávím je. Dokonce i v Jeremiáši, věřím, že známe slovo, kdy Hospodin Bůh říká, což pak není mé slovo jak oheň, je Hospodinův výrok, jako kladivo, které tříští skálu. Tedy všimněte si, nejenom boží slovo, vyřčené, můžeme říct napsané, je jako oheň, který spaluje všechno, ale říká také boží slovo, že Bůh sám je ten oheň, který požírá, stravuje všechno. A tak v textu starého zákona vidíme, že mnoho těch božích trestů, soudů bylo, kdy Bůh se projevil jako ten, kdo je stravující oheň. A v kontextu dnešní doby, co očekává člověka, který odmítne boží milostivou nabídku spasení v Pánu Ježíši Kristu? Vždyť už dokonce Jan Křtitel o Pánu Ježíši Kristu říká, jestli si vzpomínáte, že v jeho ruce je lopata, aby pročistil svůj mlad a pšenici schromáždil do své sýpky, ale plevy bude pálit ohněm neuhasitelným. Síla, oheň. Ten verš, že Bůh je Bohem stravující, věřím, že souvisí jistě s předtími texty, kdybychom zase opět v kontextu, to není otázka jenom, že jsem si to vymyslel, nebo že tomu nějak netospěl, ale ten, kdo psal list Židům, k tomu musel nějakým způsobem dojít. A v kontextu je to právě z té 10. kapitole. Uvažte, oč horšího trestu bude hoden ten, kdo pošlapal syna Božího a krev smlouvy. Když byl posvěcen, měl za nečistou a ducha milosti potupil, neboť známe toho, kdo řekl, mně náleží pomsta a já odplatím. A opět Pán bude soudit svůj lid. Je hrozné upadnout do rukou živého Boha. A v kontextu ano, neboť náš Bůh je oheň stravující. A proto tedy, že Bůh je tím stravujícím ohněm, platí to právě pro ty, kteří nechtějí poslouchat Boha. Nechtějí poslouchat a uvěřit v Pána Ježíše Krista. A tady to je jasné varování, že před ním nic neobstojíš. Jestliže si doposud nevíře, tak před ním nic neobstojí. Proto je musí být tady ta výzva té milosti nabízené. Věř Pána Ježíše Krista v jeho zástupnou oběť na kříži. Věř v jeho smrt, v jeho zkříšení. Protože pokud neuvěříš, čeká tě trest v pekle.
A tam už potom nebude jenom nějaký oheň, svíčka nad rukou a pár minut a pryč. Ale tam to bude věčný oheň. A chceš zažít? Chceš zakusit trošičku pekla? Zkus těch 5 minut nad tou svíčkou. To je jenom částečný prožitek toho, jak to bude. A tam to bude věčně. Věčný oheň. Ale Bůh je láska. Ne. Bůh je také oheň stravující. Čteme v kontextu, to se nepopírá. Někteří to popírají. Bůh je také Bohem ohněm stravujícím. Ale víte, to neplatí jenom pro nevěřící. Ale my musíme přemýšlet i v kontextu, proč to je napsáno i pro nás. Uvědomujeme si, jaká je ta Boží svatost, jaká je ta Boží spravedlnost, jak je velký, ohromný náš Bůh. Proč bychom mu neprojevovali v bázni tu největší úctu, vděčnost, chválu? Proč bychom mu nebyli celé plně poslušní? Což pak nečteme, že i určitý oheň se týká i nás? A teď nemyslím oheň věčného zatracení a soudu, odmítnutí, ale jestli si vzpomínáte v 1. listu Korinským, 3. kapitole, kdy apoštol Pavel napsal Korinským, jestliže někdo na tom základě staví ze zlata, stříbra, drahých kamenů, dřeva, sena nebo slámy, dílo každého se stane zjevným. Ten den je ukáže, nebo se zjeví v ohni a oheň vyzkouší dílo každého, jaké je. Víme, že to je odkaz na to pročištění v tom smyslu ne soudní bílý trůn, boží trůn, ale Kristův stolec, soudním stolci, kde bude soud odměn. A záleží na tom, jak kdo na čem stavil. To není žádný očistec. Některý si to dodnes myslí, že vlastně to je přesně očistec. Nějakým ohněm projde člověk, ale to by nedávalo smysl, protože Ježíš by neudělal to, aby za nás zaplatil všechno, my si ještě očistci něco zaplatili navíc. Neexistuje. Ale přijde soud odměn, kdy ty skutky, které činíme, buď byly na slávu Boží a mají trvalou hodnotu, anebo byly k ničemu. A nic nám nezůstane. A tak té otázce vždycky bude otázka na konci toho, těch bodů, protože z toho musí být nějak vyplývat nějaká věc. Kým je tedy pro nás Bůh? Potřebovali jsme dnes připomenout, kým je pro nás Bůh? Je ohněm stravujícím, před kterého nemůže člověk přijít si jenom tak? Mnoho lidí si myslí, že může si před Boha přijít, jak chcej, kdykoliv, jak chtějí. Ale Bůh není hej, počkej. Náš Bůh není hej, počkej. Jak k němu přistupujeme? Věřte, že na základě Božího slova víme, že jediná možnost jenom skrze Pána Ježíše Krista. Ani skrze maminku, ani skrze tatínka, ani skrze křest, ani skrze dobré skutky. Jenom skrze víru v Pána Ježíše Krista. Ta další věc, kterou vidíme v Božím slově, je zase soustředěna na samotného Boha. Co Bůh zamýšlí? To je otázka. Co Bůh zamýšlí? Všimli jste si na základě toho textu, že Bůh nám také říká, co Bůh zamýšlí? Víte, tady vidíme, jaký je Boží plán. S těmi věcmi pomíjejícími, také jaký je jeho plán s těmi věcmi, které jsou nepomíjející. To, že Bůh něco už učinil, bylo jasné. Už jednou zatřásl zemi. Tak to můžeme číst v našem textu. Teď myslím konkrétně ten 26. verš, 25. 6. verš, že? Bůh už jednou zatřásl zemi. Ale to je dobrá otázka, kdy to bylo. Kdy Bůh zatřásl. My to samozřejmě čteme právě ve Starém zákoně, na které se pochopitelně, jak už jsem říkal na úvodu, list Židům neustále odvolává, odkazuje. A bylo to právě na Sinajské poušti, kdy Bůh promluvil 19. kapitola. A potom přichází Exodus 20. kapitola, 10 božích přikázání. A víte, při výrazu ještě jednou zatřesu, tak je tady jasný, že přijde čas, kdy zatřese. On, Hospodin Bůh, jednou zatřásl, ale pouze zemí. Ale jednou přijde, jak to čteme v textu, jednou zatřesu jak zemí, tak i nebesy.
Už jednou to bylo. A jednou to bude tak, že i zem, i nebe. Ale to bude naposledy. To bude naposledy. A tak samozřejmě my jsme to četli v tom 26. verši. Já ještě jednou zatřesu nejenom zemí, kdy na začátku jenom zemí, ale teď i nebem. A máme to dále vysvětlený. A ono ještě jednou ukazuje na proměnu těch věcí, jim lze otřást, neboť jsou učiněné, aby zůstaly ty věci, jen jsou neotřesitelné. Víte, ono přesně tento text je citací, opět autor listu Židům si nevymýšlí, je odkazem a citací textu proroka Agea 2.6. Neboť toto praví Hospodin zástupu, ještě jednou zakrátko zatřesu nebem i zemí, mořem i souši. Věřím, že to je jasný odkaz na druhý příchod Pána Ježíše Krista, kdy naplní jeho sláva dům. Zatřese se. Jde o období mezi vytržením a koncem Kristova království. A všechno pak bude se přeformulovávat. Všechno se bude přeskupovat, měnit. Mnohé věci budou zničené. A pak nastane to, o čem čteme. Vlastně jasně v 2. Petrově 3. kapitole od 10. veršu. Pánův den přijde jako zloděj v noci, v něm nebesa s rachotem pominou, prvky se žárem uvolní a země jejich činy budou spáleny. A proto tam čteme, když toto všechno takto se rozplyne, jací musíte být ve svém způsobu života, zbožnosti vy, jinými slovy my, kteří očekáváme a urychlujeme příchod Božího dne, kvůli němu se nebesa rozplynou v ohni a prvky se žárem rozstaví. A my to nečteme jenom pouze u Petra. My to čteme i na dalších místech textu. A nechme jenom, poslouchejme ty texty proroka Izajáše. Izajáš 13:3-13. Proto rozbouřím nebesa a rozkymácí se země ze svého místa. Rozhořčení Hospodina zástupu a vedni jeho planoucího hněvu. Izajáš 34:4. Veškerý nebeský zástup se rozloží a nebesa se svinou jako kniha. Všechny jejich zástup bude padat, jako padá listí z révy, nebo jako padavka z fíkovníku. Izajáš 65:17. Nebo tyhle, tvořím nová nebesa a novou zemi. Dřívější věci nebudou. Nebudou připomínání, ani nepřijdou na mysl. A my to čteme nejenom ve Starém zákoně. Potom je to odkaz na novozákonní texty listu Zjevením, 6. kapitola. A když otevřel 6. pečeť, uviděl jsem, že nastalo velké zemětřesení. Slunce zčernalo jako žijený pytel a měsíc úplně skrvavěl a nebeské hvězdy spadly na zem, jako když fíkovník zmítaný vichrem schazuje své pozdní fíky a nebe zmizelo. A jako když se svine svitek a každá hora i každý ostrov se pohnuli ze svého místa. A potom čteme už potom ten odkaz do Zjevení 20. a 21. kapitoly. Uviděl jsem velký bílý trůn a toho, kdo na něm seděl, před jeho tváří zmizela země i nebe. A jejich místo již více nebylo. A pak čteme, spatřil se nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již není. Tento text, věřím listu Židům, je primárně odkazem na to poslední boží zatřesení. Ale víte, my si musíme uvědomit jednu věc, když máme tady jasný odkaz na to poslední boží zatřesení, my můžeme vidět, že Bůh určitým způsobem, ne v tom posledním slova smyslu, ale určitým způsobem otřásá mnohými věcmi již dnes. Přemýšleli jsme někdy nad tím? Stačí si otevřít jenom noviny, možná zprávy na internetu, zapnout si televizi, čím vším je otřásáno. A teď nemyslím jenom Turecko, zemětřesení, nemyslím jenom Řecko, vykolení vlaků, nabourání. Stačí prostě cokoliv, že? To není jenom něco daleko od nás, ale častokrát se to nás i týká. Takový to zatřesení těch finančních jistot, které najednou jsou nejisté pro naše životy a velice nás se to dotýká, našich peněženek. Možná nějaké investice, které si říkám, to je jistá investice, z toho budu mít zisk, najednou nejistota. Mnohé vztahy, které jsme si mysleli, že máme v tom jistotu a najednou nejistota. Zradil mě, podvedl, blabla, x další věcí. A nebo možná my jsme si pevní ve svých vlastních zdravotních
kramflecích, jak se říká. Já mám pevné zdraví, vlastní zdraví. A přitom je to najednou nalomeno. Přijdeme k doktorovi a zjistí nám něco, co už tam dávno tkví. Stačí málo. A vše se třese. Mnohé věci se sypou i v našem životě. Před našima očima. A mnohdy ten náš život vypadá jako ten postavený domeček z karet ze tří. Stačí na ně jenom fouknout a sype se to. Naše plány se sypou. A tak se musím ptát, a to je otázka i na mě, na každého z nás, na posluchače. Na čem dnes stavíme my jako boží děti, křesťané? My mnohdy stavíme svůj život na věcech, které jsou žel otřesitelné. A takové jsou. Protože boží slovo to taky říká, že jsou věci, které jsou otřesitelné a Bůh těmi věcmi zatřese. My mnohdy stavíme na své vzdělání, na své moudrosti. Víte, ale ono stačí třeba jenom skleroza, nějaký Alzheimer. A naše moudrost je takhle pryč. Stavíme mnohdy na sobě. A žal, to všechno je otřesitelné. A nebo je otázka, k tomu jsme pozbuzováni dnes. Stavíme na tom, co je neotřesitelné, nepohnutelné? Samozřejmě to neznamená, a to nechápete mě špatně, že když může přijít skleróza, tak se přestanu mladý studovat. To ne. To není otázka toho, že přestaneme studovat. Že nemáme jistotu ve financích, tak nebudeme pracovat. Že se nebudeme starat. To je špatně pochopený. Ale nemá to být v tom našem životě to nejdůležitější. Ta nejdůležitější jistota našeho života. Protože tady je Bůh, který je svrchovaný. Je tady jasný konkrétní jeho záměr. Je tady jasná konkrétní jeho vůle. A s tím musíme počítat, protože nemáme to poslední slovo my. Ale je tady Bůh, který má to konečné slovo. A my můžeme říct jenom vždycky, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Protože ty jednou tím nebem a zemi zatřeseš. A zůstane pouze to neotřesitelné. A ty to už říkáš dopředu, že ty skutečně tím zatřeseš. Což pak nečteme i v jednom textu, Matouši 24, kde se to taky odkazuje na příchod Pána Ježíše Krista. Tam čteme Matouš 24:29. I hned po souženích o něch dnů se zatmí slunce a měsíc nebude vydávat svou zář. Hvězdy budou padat z nebe a mocnosti nebes se zatřesou. Potom se ukáže znamení syna člověka na nebi a tehdy se budou být v prsa všechny kmeny země a uvidí syna člověka přicházejícího na nebeských oblacích moci a s velkou slávou. Dokonce i mocnosti se zatřesou. Aby jsme řekli, to jsou nějaké ponebeské oblasti, že? To by jsme možná řekli, to je něco neotřesitelného. Ale všimněte si, boží slovo nám říká, i tohle se zatřese. I nebesa, nejenom zemi, nejenom tím, co se teď možná vidíme kolem nás. A dokonce i nebesa, žel, kolik lidí dnes vkládá svou naději v ty nadzemské mocnosti, nebeské bytosti. A to je všechno okultismus, co je Bohu naprosto odporné, pochopitelně. A člověk vkládá veškerou naději místo v Boha, živého Boha, častokrát v mrtvé, svaté. A místo Pána Ježíše Krista mají různé modly. Ale Bůh zatřese i těmito mocnostmi nebes. Ale teď otázka dobrá, jestliže to je boží záměr a zůstane jenom to, co je neotřesitelné, teď by nás mělo určitě zajímat, tak bratři kazateli, co je tedy tím neotřesitelným? Jestli máme vkládat naději něco, co je neotřesitelné, tak co je tou neotřesitelnou nadějí našeho života? 28. verš nám na to dává odpověď. Podívejme se do toho textu. Přijměte neotřesitelné království. To je to jeho království, které je neotřesitelné. A my z části ho můžeme zažívat již dnes na zemi, že? Boží nebo nebeské království, které je mezi námi. Protože mezi námi byl král. A máme zaslíbené, že budeme jednou v tom nebeském království na věčnosti, že? Protože on přijde. A to je to nepohnutelné, které bude trvat na věčnosti.
bude věčné. Víte, ono problém je, pokud že budeme zaměstnávat se pouze tím, co je tady to viditelné a jenom hmatatelné, to neznamená, že nemáme pracovat, nemáme se ženit, nemáme se vdávat, nemáme utrácet peníze, vydělávat peníze, žít, starat se, bydlet a tak dále. Tím nechci říct. Ale pakliže náš život bude pouze o tomto, tak nám může uniknout to podstatnější. To, co je nepohnutelné. Uvědomujeme si, že všechno hmotné bude jednou jistě zničené? My mnohdy žijeme takovým způsobem, a já se sám přistihuji někdy, že se tak obklopujeme věcmi, jako kdyby to bylo na věčnost. Jako kdyby to mělo trvat, že si něco koupím nebo udělám a bude to trvat na věčnost. A nikdo mi to z mý ruky nevezme a už je to moje a celý život, zbytek. Možná je skoro by člověk chtěl být tady na věčnost. Ale to není věčnost tady. To je jenom dočasné. Jenom to, co je neotřesitelné, obstojí bez újmy a zůstane. A my si to potřebujeme připomenout. To je Boží záměr, to je Boží plán. To není to, co já říkám, to je to, co říká Boží slovo. Víme, co Bůh zamýšlí? A my to víme. On nám to dal poznat. A on jistě svůj záměr naplní. Otře se. A on tak učiní. Co mě a co tobě, co nám zůstane nakonec, co je neotřesitelné. Na co se spoleháme? Na prvním místě. Jak má toto uvědomění si dnes vliv na naše životy, jak již žijeme? Protože potom možná, když si člověk uvědomí, ale z pohledu věčnosti má to význam? Má. A jsou věci, které z pohledu věčnosti nemusí mít význam a přesto je činíme, ale zároveň nejsou tak stěžejní. A jsou až druhořadé. Tedy viděli jsme, kým Bůh je, jaký má záměry. A teď další věc, ta třetí věc, to není nic pro nás neznámého. Bůh také mluví. Všimněte si. Bůh není tím, kdo by mlčel. Vidíme to v našem textu? Bůh není tím, kdo by mlčel. Víte, ono to nebylo tak, že by Bůh stvořil svět a pak by řekl, tak a teď si to lidé dělejte sami. Vy jste si tady zhřešili. Já vás teď vyháním z ráje a vy jste si za to mohli sami a teď si dělejte, co chcete. Víte, to by byl způsob, a ono to tak existuje, kterému se říká deismus, který tvrdí, že Bůh je jako hodinář, který stvořil, natáhl hodinky a tedy stvořil tento svět a Bůh vlastně víc do něj nezasahuje aktivně. Ale když čteme Boží slovo, to je naprosto falešné myšlení, falešné učení, že Bůh je jenom hodinář, který tady máš hodinky a používej si, jak je chceš a já se budem z dálky dívat jako pasivní pozorovatel. Ne, to není pravda. Bůh do svého stvoření aktivně zasahuje. Jedna. Jeho plány se naplní. Aktivně řídí svůj svět, své stvoření. Má ve svých rukách i satana, anděli. Všechno, dokonce dech každého jednoho člověka, na kterým je člověk naprosto závislý. Víte, ono už jenom v tom našem přečteném textu, myslím tady 25. a 26. verš, vidíme, že Bůh je tím, kdo mluví. Mluví z nebes. Není to úžasná věc? Stvořitel mluví se svým stvořením. Byl to jeho hlas, který dokonce zatřásl zemi, jak jsme četli. A my přesně víme, co v té době říkal, co také zaslíbil. A některý už i v době Pána Ježíše Krista, jestli si vzpomínáte, když zazněl z nebe hlas, toto je můj milovaný syn, toho poslouchejte. Někteří říkali, to bylo zemětřesení. A Bůh promlouval a promlouval. A Bůh k nám promlouvá, věřím, i dnes. Jak jistě víte, je to primárně, hlavně skrze Boží slovo, skrze Bibli. Ono, víte, mnozí dnes říkají, a setkáváme se s tím, že? Možná máte zkušenosti, nemáte zkušenosti. Bůh ke mně promluvil. Slyšeli jste to někdy? Bůh ke mně promluvil to a to. Ale moje otázka by vždycky měla být, anebo i vaše otázka, jestliže Bůh k nám promluvil, tak jak ke mně promluvil? Jakými konkrétními slovy? Slyšel jsi jeho hlas? Byl jeho hlas, který k tobě promluvil vysoký, tenký, hrubý? Co konkrétně ti řekl? Mluvil v češtině? Nebo ukrajinštině?
Nebo možná v maďarštině, ve slovenštině, nevím. Co konkrétně ti řekl? Mnoho lidí hlas žel svého vlastního srdce, a pozor, toho srdce, které je tím nejpřevrácenějším, jak říká Boží slovo v Jeremiáši, 17. kapitole. Mnoho lidí hlas svého vlastního srdce, svého svědomí považuje a srovnává, stotožňuje s hlasem Božím. Ale to není totéž. Hlas tvého srdce není hlasem Božím. A mnoho lidí je potom na základě toho vedeno a myslí si, že tohle je Boží vůle. A pak se domnívají, že Bůh se mýlí. Když mě Bůh do něčeho vede a najednou se rozmyslí, že ne, tak to není teda. A to je jenom otázka, ukazuješ mi své srdce, které je zmítané, hnané, vychřící různými věcmi. Nestálosti, ale to takhle Bůh nejedná. Bůh primárně mluví skrze své slovo, skrze Bibli, skrze zvláštní, konkrétní zjevení, které můžeme dnes mít každý ve svých rukách, i v mobilu. A my konkrétně dnes jsme četli, jak Bůh promluvil v té době. Ještě jednou zatřesu nebesy a zemí. Tak to Bůh promluvil. Tam není co komunikovat. Takhle je Boží vůle, to Bůh zjevil, to naplní. Ale samozřejmě my víme, že jsou i další možnosti, ale to už je sekundární, to je mimo. To je další oblast, která nám Boží slovo říká, že je to skrze všeobecné zjevení, skrze ty podivuhodné skutky na světě, skrze své stvoření. Protože my víme, jak říkali Římanům, jeho věčnou moc a božství, ačkoliv jsou neviditelné, lze od stvoření světa jasně vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle. Takže jsou bez výmluvy. Jinými slovy, podíváme se na přírodu, podíváme se na svět, podíváme se na planety. Kdo tam, jaký člověk mohl dát tu hvězdu nebo nějakou konjunkci, která byla minulým týdnu na jedno úžasné dvě planety tak krásně zářily. Já si říkám, co se děje? Kdo to tam z lidí udělal? Někdo tam běžel s baterkou a zasvítit, aby se to vrátilo zpět? Úžasný Bůh, který má všechno ve svých rukách, jako hodinář, který to načasoval, přesně to běží. Není to úžasné? A pak samozřejmě nebo Žalm 19, který říká, nebesa vypravují o Boží slávě. Obloha vypovídá o díle jeho rukou. Den dní vylévá řeč. Noc noci sděluje poznání. Ale není to řeč. Nejsou to slova. Jejich hlas není slyšet. A přesto mluví. Stačí se podívat jenom třeba na ten sníh. Na ty roční období, které jsou přesně načasovaná. A Bůh dává dozrávat tomu ovoci zeleniny a tak dalším věcem. Ale skrze toto všeobecné zjevení bychom nikdy, věřte mi, nikdy nedošli k poznání o sobě a díla Pána Ježíše Krista. Pouze bychom věděli, kým Bůh je, co koná, jako má moc, jako má sílu, jak je dokonalý v tom načasování těch věcí. Ale nikdy bychom nepoznali osobu a díla Pána Ježíše Krista. Jedině skrze Boží slovo, to přímé osobně zjevení. A tak Bůh zatřásl vším na Sinaji. A osobně promluvil i v té době. A ono je to zvláštní, že přestože lid ho z větší části, on tam byl účasten, uvědomme si, před tou horou Sinaj mají vstoupit na tu horu a teď se třese celá země, tak oni ho odmítli. Odmítli Bohu naslouchat, odmítli Boží poslušnost. A přesně tam v té chvíli byla jejich nevíra, nedůvěra Bohu. A my přesně víme, jaké to mělo následky, jaké to mělo katastrofální důsledky pro lid, pro jejich nevíru, nevešli do zaslíbené země, bloudili po poušti. Proto je několikrát dokonce napsáno výstražně v listu Židům, jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce. Ale pozor na to, ne hlas, že někdo nahlas bude mluvit. Bůh nemluví tím způsobem. Bůh si může použít slova ústa služebníků, ale který citují Boží slovo. Bůh mluví dnes skrze čtené, vykládané Boží slovo. Skrze svůj text, který můžeme číst. Víte, ono, když nad tím uvažujeme, Bůh promluvil. A je to úžasná milost, nezasloužená milost. Když nad tím uvažujeme, oč větší zodpovědnost, máme od té doby my dnes. V té době starého zákona oni neměli to, co máme my dnes. My máme dnes jak text starého zákona, kdy víme, jak Bůh promlouval.
tak máme text Nového zákona, kdy Bůh promluvil ve svém synu, Pánu Ježíši Kristu, v poslední době. A odmítat Boha, který nám promlouvá, odmítat samotného Pána Ježíše Krista, znamená zahynout. V té době to znamenalo nevejít do zaslíbené země. Ti, kdo odmítli Boha, byli také potrestáni. A o co víc my dnes? To říká náš text. Kdo má větší výsady? Kdo ví víc? Jestliže máš výsadu, že víš víc, tak máš také větší zodpovědnost. Zodpovědnost jak s tím, čím, co jsi slyšel, jak s tím naložíš ve svém životě. A víte, ono dnes je realita, že do nebe nepůjde nikdo, protože by byl dobrým posluchačem. Do nebe nepůjdeš, protože jsi dobrým posluchačem Božího slova. Nebo studentem Božího slova. Člověk může vystudovat i vysokoškolskou fakultu, být teologickým profesorem, znát hebrejštinu, řečtinu, ale ještě to nezaručuje, že bude spasený, že je znovu zrozený. Poznat Boha neznamená věřit Bohu. Neznamená to být pouze dobrým posluchačem, ale když Bůh promlouvá a Bůh promlouvá, tak ten pouze, kdo uvěří, ten, kdo ve víře Pána Ježíše žije, kdo je dokonce činitelem Božího slova, ten má podíl na věčném životě. Ne pouze být dobrým posluchačem. Protože říká takový vtip, že v nebi bude spoustu uší. Protože všichni uši byli spaseni, ale tam to skončilo. Že to nevyšlo dál. A tak vidíme, že Bůh skutečně promlouvá. A jsme u toho posledního bodu, které se týká, jak my máme Bohu odpovídat. Jsou tady takové tři věci. My máme samozřejmě naslouchat pozorně Bohu, ale také ho poslouchat. Nestačí být pouze dobrým posluchačem, proto jsme četli, neodmítněte toho, kdo mluví. A Bůh mluví. Tedy neodvracejte se v nevíře od Boha, který ze své milosti ještě dnes mluvil. A bylo to tak i v starém zákoně a platí to i dnes pro nás. My nejsme od starozákonního lidu odlišní ve své hříšné přirozenosti. My jsme naprosto stejní. A právě v kontextu vlastně listu Židům vidíme, že v tom 19. verši, té 12. kapitoly, když jenom zrakem trochu projdete nahoru, kdy lid odmítl Boha a k zvuku polnice takovému hlasu slov, že ti, kdo ho uslyšeli, prosili, aby k ním nebylo více mluveno. Bože, už k nám nemluv. Nechceme, aby si promlouval k nám. Bůh promlouval a lid prosil, aby už Bůh víc nemluvil. A takové důsledky Božího odmítnutí, to byly strašné, jak jsem říkal. U hory pouze věděli, že nevejdou do té pozemského odpočinutí. Ale pro nás platí, a opět to je ten kontext, že kdo odmítá tu jednou Boží zjevenou cestu v Pánu Ježíši Kristu, tak ten nevejde do Božího království, ani nemá účast na ani vůbec. Nestoupí do toho neotřesitelného, nebude mít na tom podíl. A to má samozřejmě mnohem katastrofickější důsledky, než pouze pro izraelský lid na hoře Sinaj, že nevyšli do zaslíbené země. A tak tady vidíme ten kontrast mezi tím Božím zjevením na Sinaj a tím, co máme dnes, Boží zjevení v Pánu Ježíši Kristu. A proto věřím, že jsme voláni té další věci. Reagovat. Máme projevovat vděčnost za to, že vírou přijímáme to neotřesitelné království. Vychází to z 28. verše. To je praktický projev, to, co Bůh od nás očekává. Jak se prakticky tedy projevuje v našem, mém, tvém životě vděčnost Bohu, že jsme obdrželi vírou podíl na tom neotřesitelném Božím království? Uvědomujeme si to? A nebo nám to přijde samozřejmě, tak jsem něco dostal? Je vidět, je slyšet v našich životech ten projev vděčnosti. Já jsem si uvědomil, mnohdy je to tak, že vděčnost se akorát od nás vyžaduje, nebo si připomínáme maximálně jednou za rok na díku zdání, kdy si chceme být vděční za to, co nám Bůh dal, samozřejmě za Pána Ježíše Krista, ale co takhle za ten neotřesitelný království, které přijímáme.
skrze víru v Pána Ježíše Krista. A to další, co vidíme, že máme přinášet Bohu jemu příjemnou službu s uctivostí a bázní. Při tom všem uvědomění si, tak by nás to mělo do toho vést, do služby. A nejenom jakékoliv, ledabile, ale s úctivostí a dokonce s bázní. A tak je otázka, je ta naše služba Bohu? Bohu příjemná? Je to služba naše, kterou sloužíme s tou úctivostí a bázní? Není to mnohdy tak, že to děláme pouze z povinnosti, z nutnosti, nebo možná jenom se setrvačnosti, mnohdy bez úcty, bez bázně? Kde je bázeň Boží? Ale zase se vracíme zpět, jestli si uvědomíme, že Bůh je oheň stravující a nikdo před ním nemůže obstát. Do čeho nás to automaticky vede? Do služby, vděčnosti, chvály, v bázni Boží. Takovým příkladem nám dobrým, jak činit v bázni Boží, může být Noe. Kdy opět list Židům, 11. kapitola, 7. verš, vírou dostal Noe pokyn ohledně toho, co ještě nebylo vidět. A v bázni Boží připravil koráb záchraně svého domu. Skrze svou víru odsoudil svět a stal se dědicem spravedlnosti, která je na základě víry. A všimněte si, tady to vidíme. Bůh k němu promluvil, viděl, jaký jeho záměr. On to naplnil a potom ta odpověď byla Noého, že v bázni Boží poslechl, jinými slovy, musel uvěřit Bohu, protože jinak by to neučinil, ale postavil koráb archu a byl zachráněn se svou rodinou. Tedy jaké je naše konání služba Bohu v bázni Boží? S úctě, úctivostí. My jsme mnohdy, žel, někdy nevděční, neuvědomujeme si, co Bůh nám ve svém milovaném synu Pánu Ježíši Kristu dal. Dnes při večeři Páni si to budeme připomínat. Čím, co jsme nezaslouženě dostali. Je to jeho milost, že Bůh ještě stále dnes v tomto čase milosti mluví, promlouvá. A samozřejmě očekává od nás reakci, nejenom pouze být dobrým posluchačem, ale i reakci. Tak na základě dnešního Božího slova nemáme ho odmítat, když Bůh k nám mluví. Neodvracet se od něj, ale s vděčností srdci přijímat to Boží, Bohem zaslíbené, neotřesitelné království. A následně potom přinášet Bohu, Pánu Ježíši Kristu, tu jemu příjemnou službu tím vydáním se vlastního těla, s úctivostí a v bázni. Tak jsme v podstatě v závěru. Věřím, že skrze tento text jsme si připomněli, kým Bůh je, jaký je jeho charakter. Oheň stravující. Co Bůh zamýšlí, jaké jsou jeho záměry. Jak Bůh mluví, je to jeho milost. Ale také, jak máme my Bohu odpovídat. A tak mějme stále svůj pohled víry upřený vpřed. Ne pouze na to otřesitelné, protože jsou tady věci, které jsou otřesitelné. To primární našem zaměření nemá být na to pouhé pozemské otřesitelné, ale na to neotřesitelné. Na jeho království. Vždyť víme, že Bůh, on nám dal poznat sám sebe. A jedině skrze Pána Ježíše Krista můžeme přijít do jeho přítomnosti, i když je oheň stravující. Víme, jaké jsou jeho plány. Nejsme v nejistotě. Nikdo nemůže říct, ale já nevím, co Bůh po mně chce. Jaké jsou jeho plány. Bůh ti jasně ukázal, minimálně aspoň skrze tento text, já vším zatřesu. A ve tom životě zůstane pouze to neotřesitelné. On ti to také řekl, on nám nic nezamlčel. Není to tak, že by jenom to nastartoval a dělej si, co chceš. Bůh nás zvaroval, promlouvá k nám. A Bůh také od nás očekává, že když k nám promlouvá, tak také to vírou uchopíme. Nebudeme ho odmítat. Budeme žít potom z té vděčnosti. Z našich úst bude pozbytek tohoto pozemského života, ale potom i na věčnosti. Plynou pouze vděčnost, protože jsem si nezasloužil to, co jsem od Boha dostal. Je to jenom jeho milost. Já jsem dostal něco, co jsem si nezasloužil. Proto vděčnost patří pouze tobě za všechno. Za Pána Ježíše Krista. A potom na základě v té vděčnosti budu v srdci toužit mu sloužit tím způsobem, který mi otevírá on. A nejenom jakkoliv, ale s úctivostí a v bázni. A bude to všechno na jeho slávu a na jeho chválu v Pánu Ježíši Kristu. Amen.